Kde je Scott Lang? Teď to celou dobu říkám, v pytli, co se lásky týče. Co se lásky týče? A kde je Scott Lang? Co se místa týče? Jo tak, v lese. V lese? Baba Yaga! Ant-Man a Wasp. 28. února na Nova Cinema. Neviděli jste náhodou někdo chlapa, jak nese barák? Já ti neublížím, Scotte, pakliže nebudu muset. Já chci to, co máš v hlavě. Starec! To se říká, starec jak svině. Mají zaprasený podvozek. A budou mít větší problém. Nazdar, synku, jak bylo ve škole? Aha, ještě nějaký další vtip? Spravíš mi ten oblek? No, jak se čertí.